Světovalo, stálo to ve vzduchu. Bylo vidět, že tam někdo sedí, až tam bylo světlo a on byl osvícený. Žouhlo ve světle? Jo. To jste maloval vy, jo, tohle? No, tenkrát, no. No. Takže to, co pan Urban viděl, to vám připadá věrohodný? No to mi připadá věrohodný, protože pan Urban to viděl v roce 1945 a nakreslil to, co viděl. A v roce 1945 se přeci vůbec o letajících talířích nemluvilo, nebo o UFO, jak chcete. Přece se mluvilo jenom o, pan Urban mluví o divném letadle, nebo letadle, které místo křídel má plochu, má disk. Bylo to kulatý, no. Na konci války už přestala být Praha před bombardováním bezpečná. Při jednom z ničivých náletů amerických letounů zahynulo několik stovek Pražanů, včetně matky a bratra pana Urbana. Krátce poté opouští Rudolf Schriever Prahu. Dostane se pak k Američanům. Co se vlastně stalo s jeho plány, případně s hotovými létajícími disky? To oficiálně zveřejnil až v roce 1953 někdejší šéf letecké výroby v protektorátu Čechy a Morava, inženýr Georg Klein. Tvrdil, že byli u těch zkoušek v Ávii a že teda byly úžasné ty zkoušky, že prý ten to flugscheibe, ten létající disk, během 3 minut vystartoval nebo vylečil do výšky 12 kilometrů a potom se pohyboval horizontálně rychlosti 2200 km za hodinu, což je teda vlastně 2 machy, což vypadá teda, že to je skutečně, jestli to je pravda, ale zdá se mi, že teda to je nemožné, tady ta věc. Vrátíme se k Rudolfu Schrieverovi. Společně s mnohými dalšími špičkovými odborníky, všetně třeba konstruktora smrtících raket, zabíjejících civilisty po celé okupované Evropě, Wernerem von Braunem, se ocitl v USA. Šlo o akci zvanou Paperclip. Operace Paperclip byla operace, na základě které se shromažďovaly významné mozky. Tito lidé byli převezeni do Spojených států a tam jim bylo umožněno v podstatě pod dohledem pracovat dál na svých konstrukcích. Tady se objevuje záhada. Zatímco třeba Werner von Braun se v Americe stal prominentním vědcem, aby později jako vedoucí vesmírného projektu Apollo dostal Američany na měsíc, Schriever se vrací z USA zpět do Německa a nikdo nevěděl proč. Mně připadá, a teďko trošku budu spekulovat, na celé ty záležitosti divná jediná věc. Jestliže někdo je letecký konstruktér, zajímá se o letectví celý život, to je prostě srdeční záležitost, od toho se nedá utéct. A tenhle člověk se po návratu ze Spojených států stal obyčejným šoférem u americké okupační správy. V té Americe se muselo, podle mýho názoru, něco stát, co vlastně toho inženýra Schrievera vyřadilo z veškeré další činnosti v oboru letectví. A další zajímavost. Zrovna v době, kdy Schriever pracuje v USA, se v této zemi objevují první svědkové, kteří nad pouští Nevada viděli létající talíře. Byly to snad jeho stroje? I tohle může vést ke spekulacím. No a to byla fantastická kamufláž, protože se objevili mimozemšťani létající talíře, něco, co tady nebylo. No a když jsou to mimozemšťani, ty můžou všechno, ty umí všechno, tak tohle to se mohlo vyrábět dál. Lidé říkali, viděli jsme takové divné létající talíře. To je známá věc, v 47. jak spadl ten talíř rozvil. Otázka je, jestli vůbec spadnul, že jo? Otázka je, jestli byl sestřelený, jestli to bylo nouzový přistání, jo, to nikdo neví. Fakt je, že Spojené státy začaly mlžit, začala studená válka. Byla už řeč o tom, že v podzemí chebské továrny měl být ukrytý rozsáhlý archiv. Možná tam mohly zůstat i nějaké Schrieverovy poznámky. Co se s tím archivem stalo? Když továrnu obsadili Američani, tak asi 1 nebo 2 měsíce byla úplně nepřístupná. Tady byl zabráněný přístup komukoliv, potom byl přístup uvolněný a až teprve někdy v 50. letech, kdy se tam začaly usazovat jednotlivé firmy, aspoň do těch zbytků, které po těch náletech zůstaly a částečně se opravily, tak potom se vyvážel i ten archiv a zacházelo se s ním takovým způsobem, že prostě se to, co se tam v tom archivu našlo, sypalo do jam, které zbyly po bombách a na to se sypaly trosky. Takže ten archiv se nachází všude kolem. Rudolf Schriever zemřel krátce po návratu z USA. Bylo to náhlé a bylo mu pouhých 44 let. Leckdo se dnes může ptát, pokud Američané létající talíře opravdu vyráběli a zkoušeli, proč je nikdy nevyužili v bojovém nasazení a proč o nich dodnes
oficiálně mlčí. Proč si myslíte, že s tím nepokračují dneska? Já mám dojem, že protože byly tryskové motory, ty byly rychlejší a byly vrtulníky, ty uměly stát na místě. Uh-huh. A tahle ta technika, možná, že někde, těžko říct, jestli se vyvíjí dál, ale jako kdyby se pro tu válečnou technologii nehodila. Myslím si, že ty talíře jako jsou překonaný, ale já bych byl pro toto zkoumat dál, protože je tam taková mezera, takový vákuum v té historii, že jo. Ta historie, hlavně ty druhé světové války, má těchto černých děr spousty. Otazníky zůstávají a zřejmě se už nikdy nedozvíme ani to, jestli letající talíře známe jako UFO, o niž mnozí tvrdí, že jsou mimozemského původu, nejsou vlastně napodobeniny toho, co Rudolf Schriever vymýšlel kdysi v Chebu a v Praze.